Dialog Jesenius před 2 lety spustil projekt prevence rizikového chování, který má 2 části. Jednak je to práce s učiteli, se studenty, se žáky a jednak jsou to umělecké akademie. A momentálně vyvrcholení po roce a půl práce je meziškolní konference, na které se dozvídáme, co ten rok a půl, za co se dozvěděli studenti, co dělali. Makarenko, Anton Semirovič, jeho výchovné metody, když si myslel, že autorita, byly plné vojenské kázně a ta obyčejně končí s výsledkem nevalný. Třeba takhle. Že to není nuda o drogách, ale že v rámci toho projektu se přemýšlí o věcech, o kterých se radši nemluví. A to si myslím, že je moc užitečný, nebo se o nich těžko mluví, jak to máme s autoritou, jak to máme se vztahy. A to si myslím, že je velmi užitečné. A samozřejmě bych vám všem přála, abyste nikdo z vás a nikdo z vašich blízkých nemusel si někdy dostat do mé péče. Že mě budete moc vidět pouze při zdravicích. Takže nech tato konference přinese to, co má přinést a přeju vám mnoho zajímavých témat a přednášek. Mnoho lidí při slově závislost se vybaví závislost na syntetických drogách, ale náš mozek je schopný si vytvářet vlastní drogy, vlastní látky, které způsobují závislost mozku. Když se řekne závislost na lásce, tak to znamená závislost na emocích, na látkách, které se člověku v mozku vytváří vlivem jiné osoby. Já bych se chtěla zeptat, jestli opravdu věříte na to, že láska je jen definovaná tou chemií. Tak bych se pomysl. Tak my jsme popsali ten biochemický vliv na člověka, takže vlastně ten určitě má nějaký vliv, protože nevím, to už to asi nestíhali tam změnit, že... Tak, asi se tady všichni shodneme, že bez internetu bychom si ten svět nedokázali představit, to je pravda, že? Nebo je tady snad někdo, kdo by bez internetu dokázal žít, dejme tomu, týden? My se živíme tím, že lidem půjčujeme peníze, jim ty peníze půjčíme a zajímalo nás, jak se bude vyvíjet populace, jak se budou vyvíjet názory lidí, budoucích našich klientů, to znamená vás, tak jsme si udělali takové rozsáhlé šetření o tom, co mladou generaci zajímá, na co dává důraz, co jí je jedno. A zjistili jsme z toho, že mladá generace je různá, že jsou lidi introvertní, extrovertní, že jsou lidi ambiciozní, lidi méně ambiciozní, že jsou lidi, kteří chodí rádi na večírky, že jsou lidi, kteří to nebaví. Blablabla. A pak se ukázalo, že tam je jeden společný rys a ten společný rys byl příjemné překvapení. A ten říkal, mladá generace chce lepší svět, on to zní taky hrozně jirkovskou dušinovsky. Ale na druhou stranu je to hrozně fajn, tak to bylo jedno zjištění. A druhé zjištění bylo, mladá generace chce, aby je ta stará generace nebo starší generace brala vážně. Tak já chci říct, že Česká spořitelna vás bere velmi vážně, že určitě dialog Jesenius vás bere velmi vážně. A že je hrozně fajn, že jste dneska přišli a že jste odpracovali to, co jste odpracovali. A že se těšíme třeba na nějaké další vaše počiny a další konference, kde budete moct ukázat, co ve vás je. Druhá oblast, my se teda trošku bráníme tomu používat to nespecifická, ale že to je spíš kreativní, podpora kreativity. V rámci tady toho projektu, a taky jsme vůbec nečekali, že se povede to takhle nějakýmto způsobem do takového rozsahu ty kreativní činnosti. Původně jsme začínali u muziky, u filmu, pak z toho byla muzika a teďka je z toho pět dílen. A je to oblast, která je zaměřená na podporu a vytváření podmínek pro rozvoj kreativní činnosti vás v oblastech
různých, jako je teda, měl jsem hudební dílnu, máme DJing, fotografickou dílnu, filmovou dílnu a tak dále. Dál plánujeme pokračovat v projektu, posunout ho tak, aby jsme mohli na více školách pracovat s prostředím a s atmosférou, která je pro rizikový chování podklad. A v tom nám teda moc pomáhá magistrát hlavního města Prahy, Česká spořitelna a všichni partneři uměleckých akademií, ať je to divadlo NOD, ať je to Roxy, ať jsou to Sovy Mlýny, ať jsou to lidi z naší neziskové společnosti, ať je to Helena Třeštíková za filmovou akademii, ať je to Pavel Brunslík za fotografickou akademii, ať je to Slávek Janda za hudební akademii. To jsou všechno lidi, kteří nám strašně moc pomáhají s tím, že nám s námi jsou, radí nám a drží nám palce.